Se sadím, že ty teď tam zase koukáš do toho mobilu a používáš nějaký vydátorský instrument. A samozřejmě je to tak, ale nebudu ti o tom nic říkat. Proč to řešíme? Chceš vidět pořádný vydátorský instrumenty? Ve vesmíru? Aha, jo, na štěstí. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je... No, my nemáme jednoho sponzora, my máme dva sponzory. Dva sponzory. Ano, dneska tady máme z téhle strany sponzora Meluzínu, který nám bude poukat do mikrofonu. A z téhle strany máme konstrukci v baráku. Ano, takže... ano, krásně, tady se to krásně takhle, jo? Ano. Sčítá všechno, jo? Bude to, a bude to podle mě super, klidně, když to lidi neuslyšejí v mikrofonu, tak to když tak přidej jako v postu, jo? Ať si to můžou užít pořádně. Tak. Někdy to ani nebude potřeba přidávat. Jo, jo. No a dneska řešíme. Z jedné strany Sabina, z druhé strany... synonymum dělníka, který končí i na, nevím. Dřina. Dřina, ok. Tak. Ta dřina. Ok, Martine, dneska řešíme věc, konkrétně věc, která vyletěla do vesmíru. A sice v pondělí brzo ráno vyletěla do vesmíru. Mm-hmm. Je to Solar Orbiter, který má na starosti ESA, takže Evropská vesmírná kancelář tentokrát, takže naše vesmírná kancelář. A je zajímavý primárně teda pro nás hlavně proto, primárně hlavně. Čeština. Primárně hlavně. Protože 4 z 10 instrumentů, který má na palubě, řekněme, na sobě, tak je vyvíjeli nebo pomáhli vyvíjet Češi. Nebo pomohli vlastně, nebo poskytli určitou část těch instrumentů. Takže tam je česká stopa, česká vesmírná stopa je opět o něco silnější. Super. Jo? Takže, cítím se hrdej na to, že jsem je pomohl. Přesně tak. Náš přínos je samozřejmě... to, že jsme se narodili ve stejném regionu. Přesně tak. Oh, yes. Konečně, tady, když ukazuje ta síla, jo. Já jsem byl dost inteligentní a dost odvážný na to, abych se narodil ve stejných hranicích jako ty frajeři, co tam skutečně ty věci vyrobili. Takže dobrá práce. Dobře, jo. No, a i vy diváci můžete být nadšený, jo. Ano, když samozřejmě... jste Slováci, tak prakticky se to počítá taky. To nevím, jestli měli Slováci taky nějak. Říkám, i když jsou Slováci, jak se to počítá, tak dostanou kredit za to. Jo, jo, jo. To bylo svýho to času... evropská kance. Jo, takhle. Ano, a samozřejmě evropská, to je ta další věc. Ano, přesně tak. No víš, to jsme nechoukali, jestli tam Slováci měli tak jakoby aktivní. Tím nemyslím třeba, že by to byl slovenský tým v rámci České akademie věd, jo, ale jestli to byly, nebo respektive akademie věd, to taky. Protože vlastně Česká akademie věd, že ho dělá na českým vesmírným programu, který je pod ministerstvem školství, jestli se nemýlím, takže vlastně jako tam to taky funguje, ale to byly 4 samostatné firmy, že jo, které vlastně pomáhaly s těma instrumentama. A s tím, že teda, co ta sonda bude dělat? No ona přiletí ke sluníčku zhruba na vzdálenost Merkuru, o něco víc podle toho, jak... Myslím, že 48 milionů kilometrů je taková střední vzdálenost, nebo minimální. Pak vypustí banér, měsíc je lepší. Rozhodně, to je její cíl. A zahraje českou hymnu. To je její cíl každopádně. Pošle jí do éteru. Protože éter? Ježiši, ne. No dobře, no. Každopádně tím pádem je i aerodynamická, protože poletí éter. Ježiši. Ne, reálně. A rak se kouká zrovna na tohle video a říká, správně. Uproved. To jsem hodně meta joke, já se omlouvám. Ale každopádně teda, co bude dělat, bude podobně jako... Ta americká sonda, o které jsme mluvili relativně nedávno, jejíž jméno mi teď nádherně vypadlo, tak ta je samozřejmě podstatně blíž. Ale tady ta sonda bude dělat podobné věci, to znamená, že bude analyzovat sluneční vítr a jeho původ, zároveň se bude si prohlížet koronu. A myslíš, že přijde na to, že to je slunce, to je původ toho slunečního větru? Já si myslím, že jsem se to stejně nepřizná, jako. A když se na to přijde, tak si řekne stejně, a co s tím jako uděláš? A pak se řekne koronavirus, teda, ano, jako vyšší, skvěle. Ano, proto tam jsou dvě zrcadla byly vyvinutý jednou českou firmou, která já tady mám ty instrumenty a pokusím se sem dát obrázky, tady krásně máme na stránce Akademie věd, jo. Tady jsou ty 4 instrumenty předtím, než byly aplikovaný do té sondy a zrovna zrcadla, je to ten Styx? Podle mě to je ten Styx, ne, to je spektrometr teleskop, ten teda bude sledovat ty sluneční erupce. Jasný. Tady s ním předtím těsně, než byl umístěný do toho zařízení, takže by to byl ten Metist, jo? Vytvoří, ano, 2 hlavní zrcadla M1 a M2 teleskopu, pomlčka koronografu Metist, takže tady 2 zrcadla jsou od české firmy, oni uvedli, že vlastně už dřív uvedli, nebo zástupce té firmy, že kdyby si ty zrcadla zvětšil na plochu, tuším, Máchova jezera, aha, tak by tam nerovnosti byly menší než 0,1 mm, podle mě. Takže jasný. Jako,
Velice precizní práce. Víme, co udělá chyba na zrcadlu. Ne z vlastní zkušenosti, ale lidstvo to ví z vlastní zkušenosti, konkrétně NASA, kdy udělali, špatně nakalibrovali takhle zrcadlo Hubbleova teleskopu, že jo? Aha. A byl tam nějaký právě problém s ostřením a pak tam musel letět a za těžký stovky milionů dolarů to opravovat, že jo? Já jsem myslel, že řekne, že to, že víme, co udělá chyba, že NASA právě špatně nakalibrovala zrcadlo a blogerka měla špatně make-up pak. Jo, tak... Já se taky povaleč, já se rozjezdíš vždycky, hele, jo. Dobrý, v pohodě. No a každopádně pak tam máme ještě jeden radio plasma based detektor, takže jde o detekci elektromagnetického pole a jak vlastně jednoduše řečeno, co slunce prská, jakým způsobem, protože to, co my chceme chápat, je, jak ty sluneční prdy budou ovlivňovat počasí na Zemi. Jasně, jo, to je důležitý. Jednak počasí na Zemi a pak samozřejmě monitorovat takové, jestli náhodou nemůže přijít nějaká ta velká událost sluneční, která by mohla věci podělat. Hele, ale nejlepší bude, až bude Evropská vesmírná kancelář oznamovat, jako podělali se 4 instrumenty z 5. Nechceme ukazovat prstem. Ale je tam jistá schoda. Ach jo, ty hele, ne, zlatý český ručičky, já si myslím, že se podělá 6 a všechny ostatní budou fungovat 100%. Má to fungovat asi 7 let, takže to je docela, bude to docela test, hlavně proto, že tam jsou teploty, tam je docela solidní teplotní rozdíl. Ne, přesně, já přemýšlím o tom, já jsem teďka jenom tak jako přemýšlel zase, my jsme tak strašně zvyklí, že jo, jednak jsme, vlastně my slunce vnímáme dvěma způsoby, jo, to je, že se občas koukneš do toho slunce a řekneš si, jo, jako v pohodě, to dá se do toho koukat, jo, a pak druhý způsob, že jak vnímáme slunce, jsou fotky NASA, že jo, a když vidíš to slunce na těch fotkách NASA, tak vidíš prostě jako velkou věc, která evidentně jako svítí, nebo tak, ale taková oranžová koule prostě, nebo červená, nebo zelená, si... spektrum barů. No ale tam je to důležitý a já mám pocit, že možná jako jsem jediný, kdo má ten problém s touhletou perspektivou. Okay. A že vždycky si uvědomit, že ta samá koule, která tě oslepuje teďka, jako když seš 150 milionů kilometrů daleko, je ta koule, u který tady tohle to bude kousek od toho. Jako. Ano. Že mám pocit, jako když budeš mít ocelový plát, tak přesto to slunce uvidíš. Jako. Jo, jasně, bude tam titanový plát teda, 30 cm tlustý titanový štít, jednoduše řečeno. Nejenom titan, je tam ještě jedna slitina, ale ne slitina, jedna látka, ale každopádně ten bude samozřejmě bránit před těma teplotama zhruba kolem 500 stupňů, nad 500 stupňů. Celzia s tím, že to bude ještě ty instrumenty samy zatím budou operovat kolem 50 stupňů, jo. Ale zároveň ta okolní teplota toho vesmíru je minus 150, minus 170, takže se to dobitý rozdíl. A tam jde o to, že to není, že tam se to jakoby nepřináší, že jo, jako, takže... Ne, tak jako okolní teplota vesmíru, to je jako, co tím je myšleno teď? Za tím štítem ty instrumenty budou pracovat nějakých 50 a to okolí za tím štítem bude minus 170. To právě nechápu. Jako to znamená, že ve vesmíru samozřejmě furt jako lítají nějaký částice a to mluvíme o té teplotě těch částic, protože samozřejmě jako když budeme brát jako energii normální vesmíru, že tak je to nějakých těch minus 270 a teďka chci říct. Chceš absolutní nulu nebo? Ne, právě není. Minus 71. 71 je to asi. No. Jo, protože je to asi 2 nebo 3 stupně. Je to, že jo, ta energie, která tam momentálně je, jakože v tom. A teďka, takže to znamená, co, že je tam dost materiálu na to, aby to mělo větší tu teplotu, nebo? To je docela dobrý point, jo. Jo, mě se právě líbí, jo. Víš, jak jsem říkal, když jsem si to ještě rychle dočítal, že Martin bude mít záludný otázky, hlavně se na to připrav, což já si myslím, že jsem se připravil, ale to je přesně... Nebo nejmožný, možný, že tohle jenom nevysvětlovali, a jako... Ne, protože jako, že na to, aby tam bylo... Možná to berou tak, možná ta retorika měla být taková, že bude vystavený teplotám i třeba v rámci cesty. Jo, že minus 150 je minimum a plus 500 je maximum a v tu chvíli, než se dostane do tým... Ne, tak jako ono to i může znamenat to, že tam je ohromný množství nabitých částic, jako furt bude lítat kolem, takže bych předpokládal, že i v okolí ta teplota, že jo, bude jako větší. Tady, okolní prostředí studeného vesmíru bude mít teplotu minus 170 stupňů. No tak to asi znamená fakt, jako tam, že tam jsou ty nabitý částice a ty další a ta energie kolem vlastně dává. Tak jsem si teda asi myslel, to je přímo na akademii věd, to takhle píšu. Jo, okay. No dobře, takže takhle. S tím, že teda oni co budou dělat, je, že v tom štítu se vždycky otevře na chvilku průzor, aby to mohli pozorovat. Jo, přímo, že? Takže tam se otevřou malinkatý průzorky, aby oni to mohli pozorovat a pak to zase zavřou, aby nevystavili ty... Nevím, jak ty kamery jsou řešení, to jsem nějak detailně neskoumal, ale to bude solidní ND filtr. Vždycky musí ESO takhle, to je ručička. Se scrolluje, přesně to. Takže jako je to docela zajímavý, samozřejmě nějakou chvilku tam poletí, ale pak bude fungovat 7 let, takže tam budeme mít jako docela dobrý
budeme mít docela zajímavý data o tom. A samozřejmě my tady máme ještě takovou zajímavost, kterou jsme samostatně neřešili, ale to je, jak jsi říkal, ohledně těch fotek, že jo? Tak já jsem ještě našel věc, kterou jsme samozřejmě postřehli, ale jsem si teď tady schoval na stranu. Víš co, jde o fotku havajského teleskopu, který fotil slunce v bezprecedentní, a tady to mám, fotka v bezprecedentním detailu. To znamená, že tady jsou krásně, já už vím, proč jsem to neotvíral, protože my jsme asi týden předtím řešili vlastně granulaci hvězd v podstatě, že jo? A to, co on tady nám ukazuje, je v podstatě nejdetailnější snímek té granulace slunce, jaký známe, to znamená to rozdělení, vlastně to slunce není jednotný povrch, ale rozdělený na takový takzvaný granule, které jsou na povrchu menší, potom jsou větší. A oni teda, třeba tady rozhlas přijal retoriku americkou, takže tam je v podstatě, že jsou velikosti Texasu, jo. Což jako, představte si Texas. Si představte několikrát Máchovo jezero. Ano, mnohokrát. A počítejte. Někdo určitě se najde, kdo spočítá, dovezme Texas, Máchovo jezero, vidělí a je to tam. Hele. No takže, takže máme ještě detailní fotky. Přímo ze země, jo, což je docela, což je taky země, super. Je, no. To je ze země, no, to je ze země. To je krásná kukuřice. Havajská univerzita, The Daniel K. Inouye Solar Telescope. Je největší teleskop na světě, stojí na vrcholu vulkánu Halakala na havajském ostrově Maui. Takže tady to máme, tady to jsme schopni fotit ze země, jako představ si ty fotky z té blízkosti, že. No ale nicméně, jelikož já teda nevím, ty jsi asi taky start neviděl živě, viď? Ono to bylo asi v 5 ráno. A jsem ho neviděl živě, ale já to bylo kvůli tomu, že odmítám starty evropský Brexit. Tak ono to bylo z Kennedyho toho, ono to bylo Atlas to vynášel nahoru, takže jo. Myslím, že to byl Atlas, byl to Atlas určitě. Na noční start, takže to bylo, čili tak přemýšlím, u nás to bylo 5, nepletu se, že ne, bylo to tam, musíte dál. Jestli to bylo u nás 5, tak večer, ano, tam byla taky tma, dobrý. Jo, vychází to, aby tam byla taky tma. Mm-hmm. Že teď si vybavuju, že vlastně u nás bylo 5 ráno a nedošlo mi, jestli náhodou jsem nespočítal něco špatně. 8 hodin, ne? Minus? Asi jo, asi na to pobřeží na Floridu, co by to mělo být, no. Florida je 6. Florida je 6, no tak to bude 6, no tak to v tu chvíli tam bylo 11, že jo? Dobře. To dává smysl, protože oni vlastně avizovali start na den předtím, takže u nás to bylo. Já jsem z nějakého důvodu myslel, že startovali z toho, nevím proč jsem myslel na Houston, to je operační centrum, to. Jo, jasně. No, každopádně teda start se minul, já jsem se schválně koukal, co nás čeká teďko. No, já se nejsem teďka jistý letním nebo zimním časem, takže to, že 6 je, co si normálně pamatuju, jo. Že to je New York a mělo Florida by to je stejná line. Mělo takže by to být 6. To by mělo být 6. Každopádně, jo, ve vesmíru je, protože to jsem si říkal, ne, co bychom mohli zase, jak jsme dělali živě, že jo, přistání Insight na Marsu, jako živej v úzovkách přenos, jak jsme tleskali jsme lidem, kteří tleskali, že se jim přistála sonda. A vlastně, co by bylo takhle zajímavý, co bychom mohli udělat nějaký jako živej přenos, tak asi to nebude nějaký nutně start rakety, protože těch, když se podíváš jenom na seznam startů raket, jo, to je prostě, to je, do vesmíru se lítá pořád, jako to už je normální, standardní, každodenní věc a předpokládám, že lidi, kteří to baví a zajímá, tak to vědí, jo. A samozřejmě k druhé kategorii diváků, o vesmírných startech se lže pořád. Samozřejmě, je to velice intenzivní program celosvětový, hodně celosvětový, protože samozřejmě, že už začínají být i menší společnosti, což jsme už o tom nějak mluvili, který plánují starty svých raket na letošek, myslím, že jedna z nich. Zakládáme vlastní, stačí do popisku videa, tam je naše kampaň na startovači. Já jsem tady našel Astraspace, jako jeden konkrétní příklad, která bude startovat teďkon v únoru, 21. února, to znamená, to je za pár. A ona měla mít nějaký prvenství Astraspace. Já se tady na to jenom rychle podívám. První orbit launch attempt of the Astra commercial small sat launch vehicle. Nebo to, že to je asi 10-metrová raketa, aha, něco málo přes 10 metrů, která bude mít payload, to znamená, bude moc vynést asi 100 kg, takže bude moc vynášet ty malý satelity. Jo. A takovýhle firm je už docela hodně. To znamená, že nejenom, že musí lhát, samozřejmě NASA, ESA, Japonci, Čína, Indie a všechny ty státy, Velká Británie. Jo, jako prakticky všechny tady ty státy a navíc ještě hromada komerčních subjektů, jo. Mm-hmm. Takže jako jak vidíte, že lidi u Photoshopu a u vyrábění rekvizit mají prostě jako práci postaráno. To je to, jo, tak je to. Mají krásný webový stránky, to je článek jako na to, ale mně se líbí, když ten článek je dobře udělaný, do toho je zakomponovaný video a je to strašná práce, no. Mně se strašně líbí, jak když máme videa tady těch, jak to lidi montují. Já jsem pak připadal strašně neschopný, víš? Jo, já taky. Jsou lidi, co montují věci, co lítají do vesmíru. A ne, nejhorší přesně je takový ten, že kdyby se zaměřil jiným stylem, tak víš, že máš docela kapacitu na to, aby si mohl skončit v nějakým takovém jako. A já jsem investoval čas na natáčení videí. Asi to bylo dobrý rozhodnutí, jo. A je to takové jako životní směr. Ale každopádně letos, to si myslím, že bychom mohli jako, co bychom mohli řešit, tím myslím třeba i nějakým přenosem, tak by měly být testy, že jo. Kapslí, už s lidma snad, Starliner, že jo, teda respektive Boeing a
a SpaceX. To si myslím, že budou takový docela přelomové věci, protože těch startů je docela hodně a určitě bychom našli jakoby prvenství, určitě jsou lidi, kteří sledují každý start, jo, ale já si myslím, že jestli něčeho budeme dělat nějaký, bychom mohli dělat přenos, tak tady ten, tak tady ty věci. To znamená první soukromí, že jo, v podstatě kapsle, který nejsou lidi. Ale na co já se teda upřímně těším, akorát to bude ještě chvilku trvat, tak je teda Mars Rover 2020, no. Jako samozřejmě bude startovat, ale poletí tam, že jo, bude to nějaká doba, příští rok tam měl přistát. Většinou 7 měsíců něco. No, že, takže to ještě jako nějakou chvilku bude trvat. Každopádně, když se jenom podíváš na jenom na Wikipedia stránku seznamu předpokládaných startů, samozřejmě, tak jako musím říct, že to tam si člověk uvědomí, jako že jestli si úplně neplně neuvědomoval, kolik letadel lítá, jo? Když použijete flight radar, tak se už to chce skoro flight radar na to, jo. Na rakety, je to neuvěřitelné. Tak to musí synchronizovat taky dobře. No jako mělo by, no. Mělo by, jo. Do toho, že Starlink tam bude mít jako na to vypouštění satelity. Myslím, že uvidíme spoustu zajímavých věcí. Zase to, zase další karavana ve smíru. Přesně tak. Every woman, every man, join the caravan. Ale proč to řešíme? Řešíme to, protože ve vesmíru je rušno a bude tam čím dál více rušno a bude to docela náročný pro lidi to, jak to říct, kontrolovat. A nicméně jsou jako česká stopa jde dál, ta nebude v tom běžným procesu provozu, ta prostě vletí dál, kam si ještě žádná sonda pár jich vydalo. Ale bude mít prostě měření od šikovných českých ručiček, to je fajn, ne? Až do vesmíru se dostali. Já to určitě skvělý. A lidi, kteří už dávno mají stopu ve vesmíru a kteří prostě prakticky, no jako řekněme si upřímně, mají tam několik skrytých tajných stanic. Já si myslím, že jeden z nich základu na měsíci, na Marsu a tak. No a to jsou samozřejmě ilumináti. A našimi ilumináti, kteří nás podporují, jsou, a my jim děkujeme. Vojtečko, vozovky dole, Kristian Oros, Fufu from Stoka, Marcel Zelenka, Alfred Stryček, Skillzone, Wilson Light, Lukáš Archer, Petr Hála, Koty ze Splzně, Lukáš Kolenič, Lukas X, Bullet 69, Vambros, Petr Petrovič, Lukáš Hajnal, Karagos Nox, Maria Krespo Marková, Jan Galek, 36001, Miloš Lašák, jako Plučan, Darek Klinve, Pavel Nasa, Arogante, Play, Eliška Přemyslovna, Jis Krysopes, Adharka, Tomáš Vlkteha, Revdudu, Machtiel, Elperik, Rížimon Matis, John T605, Pizba, Slovensko a Beď a A my všem děkujeme, děkujeme samozřejmě i našim členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.